Ahoj přátelé, já vás zdravím. Dneska to bude trošku krátký videjko, ale určitě zajímavý. Pro milovníky mapy Deer Island, neboli Jelení ostrov, mám jednu hádanku. Jedná se o top secret place, velmi tajné a utajené místo. Napište mi do chatu pod stream, pod video, kdo jste poznal, kde se tahle lokace nachází? Prohlídneme si to. Jsou to tajné laboratoře, kde byl prováděn výzkum. A jen málo lidí o tady tom místě ví. Myslím si, že tyhle místa jsou dost hledaný. A to teď mám na mysli RPčkově, protože zde probíhaly různý výzkumy virů a tajný laboratoře. Jsem zvědav, jestli to někdo uhodnete, kde to je. Je to tady plný kanceláří. Fouká tady hodně velký vítr. Takže docela dobrá hádanka pro vás bude. Koukám, že tam je vstup asi z druhé strany.
Ještě se podíváme na to druhý schodiště, kam vejde, nebo kam míří. Tady to místo jsem objevil úplně náhodou. A zajímá mě, jestli i někdo z vás jste to místo objevil taky. Tak, vážení přátelé, kdo uhodne, kde tohle místo přísně utajované se nachází, to je hádanka. Ať se vám mozkový šrouby zavařej, přemýšlejte, zkoumejte, objevujte a kdo na to přijde, tak mi napište do chatu. Mějte se moc hezky a děkuju za sledování tohohle krátkého a myslím si, že zajímavého videjka z mapy Deer Island. Mějte se moc hezky a přeju všem hezký den.